When my moves are strange and my eyes get blurred, every time I try my best, I'm losing you in the sea. Out there's too good to be true. Make this moment a little longer, 'cause I can't stop loving you. Rekonstruovaný byt 2+1 v Ostravě Porubě je ideální pro všechny, kteří si chtějí užít pohodlí domova a zároveň je jim blízký aktivní životní styl. Byt se totiž nachází přímo před sportovním centrem Fajné a krytým bazénem Sareza. Můžete si tak dopřát svůj oblíbený trénink kousek od vašeho domova. Pokud by vám to nestačilo, tak čtvrté pátro bez výtahu vám spálí dostatek kalorií.